Pojď se, bobáci, jdeme. Kde je ta banda? Honem, pojďte. Jdu to tady mrzká tím otázkem. Co? Dej mi. Jo? Ale co s ním děláš, co? Co? Tak chod s nima směrem ke mně. Tak s nimi, pojďte bando, pojďte bando, pojďte. Tak tam budou přesně. Pojďte, říct honem. Honem, nebo ti to štěňa tam paští. Honem, Ambrško. Tak, krása, co s ní mám dělat? Ambro, tak jdu tam do prádelky. Tak pojďme do prádelny, pojď, honem. Pojď, honem.